Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videjka. Dneska budeme, hrajeme Pet Simulator. Dneska budeme nakupovat v Trading Plaze, jsme Pet Simulator 99. Budeme nakupovat věci. Miluju kapibary, takže dneska budeme nakupovat jenom kapibary. Jo, dali mi to fanoušci, moc děkuji. Protože tam byl plný nával, jsem tam dal třeba, nevím, 2 huge happy rocky a kam všichni mi psali, že kam úplně se o to všichni prali, ale jsem si teď vypl chaty. Jo, takže jinak to normálně jde. Je tady nějaký event. Nefunguje. Dobře, jdeme kupovat kapibary. Já se tady podívám, jestli nějaké nemají. Tady mají Kámo, on nikdo nechce kapibary, chudáci. Kámo, jedna kapibara stojí 20. Tak nakoupíme třeba 5, to je moc, nakoupíme jich. Tak já budu ještě rozdat. Kámo, huge happy rock. Toho kámo potřebuju. Nebo kámo, oni nechcou. Tady je kámo taky kapibara. Počkat, kupujeme tohle. Kupujeme kámo všechny kapibary. Všechny kapibary kupujeme. Počkat. Kam kupujeme všechny kapibary, co tady mají? Normální, ok. To zase teďka už nechci. Kolik jich tady mají, kámo? Nevím, týpek se zbláznil, dobře. Jdeme. Jo, já jsem fakt noob. Takže se mi fanoušek. Dobrý, nikdo, nic. No takže se tady jdeme podívat, co potřebujeme. Potřebujeme jenom kapibary, takže napíšeme. Jo, tady už mi to rovnou našlo. Takže huge kapibara jdeme najít. Nikdo neprodává. Dobře. Ne, taky nikdo neprodává. Ozvu se vám, až něco budou prodávat. OK lidi, podle mě se bude... Prodává se tohle. Ono se to reálně prodává. Takže jdeme na ten server, kde se to prodává. Ne, kámo, on je ten server plný. Zkusím to ještě jednou, ale mě to psal, že je to plný server. GG. No nic, tak jdeme zkusit něco jiného. Pixel kapibara. Ne. Už jinak žádné kapibary nejsou. Tak jdeme třeba korgi, toho mám rád taky. Tak. Tady je Titanic korgi. Nemají. Come on. To jsem vždycky chtěl, tohle. Co to je? Jo, Titanic Misty korgi. Oni ho reálně mají. Ale já nemám gemy, takže si to zase nekoupím. Co když to tam bude, kámo, za jeden gem? Nothing. No, takže možná to tam bude, možná ne. Nevím, až se mi to načte, tak to zapnu. Jo, točila jsem tady celá obrazovka. No, takže jsme tu a mají ho tady. Oni ho tu reálně mají, ale... On je podepsaný. Tak proto už vím, proč stojí tolik. Kdyby se tady to by se reálně aj možná vyplatilo. No, co tady má v tom stánku typek? Možná bych kámo, že bych si jeden koupil. Kolik stojí třeba jeden? Tak to nemám. Kámo, co to je za divný ton? 1. Kámo, 10 milionů 1. Tak to se mi nevyplatí. Dobře, jdeme hledat a zkrátím vám, ustřihnu to. Až najdu server, tak vám řeknu. Dobře lidi, našel jsem server, kde mají peta, co potřebuju. Nebo budu ho rozdávat, pokud budu mít gemy. Prosím, nesmějte se mi, že mám tak málo gemů. Hraju to jenom týden. Ukážu vám můj inventář. Jsem jakože špatný v Pet Simulatoru. Jo, tady mají tu zebru, ale kámo, já zase nemám gem, já to říkal. No kámo, co mají tady kámo ve stánku? Že bys něco koupil? Knížka. Kámo, hej lidi, napište mi do komentáře, jestli se v tom vyznáte. Já se v tom vůbec nevyznám. Nevím, nevyznám jsem v tom. 3 biliony.
Jo a ještě jsem chtěl fanouškovi něco poslat za to, že on mi poslal minule věc. Jo, jdu mu to poslat fanouškovi. Jdu poslat věc fanouškovi, protože on mi minule poslal třeba, nevím, 10 000 kámo gemů, takže mu strašně děkuju, jdu mu to poslat. Send. Kámo, já zase nemám gemy. Mě už to kámo dneska s těma gemama štve. Nic, jdeme nazbírat gemy. Já jsem si tady jenom tak otevřel ty chaty, globál. Kámo, gratuluju, že jsi dostal goldového Titanika. A nic, jdeme hledat ty gemy. Jinak lidi, prosím, posílejte mi nějaké věci, já vám ještě ukážu můj ten... Ježiš, kámo, kam to letím? Já vám ještě Proč tedy kam se mnou pytlík? Já vám ukážu, jak se jmenuju, jakože na username. No prostě, jak se jmenuju, tak já vám to tady pošlu, jo? Teda ukážu. Ne, počkat. Tohle je můj username. Můžu si tady kámo dát třeba 470 kapibar a dát tady třeba, nevím, ahoj, třeba tady kámo můžu napsat a můžu to poslat. You don't have diamonds, kámo, nemám diamondy. No prostě takhle se jmenuju v tom. No a kámo, nikdo mi nic neposílá. Já jsem takový chudák, kámo. No to by pro dnešní videjko bylo všechno. Příště budu točit unboxingy z tému, nebo jak rozdávám kapibary, jo, kámo, děkuji, že mi fanoušek poslal, kámo, tady 4000 kapibar, mám jich ještě v inventáři. Tady, jo, kámo, mám jich 400 000, no, tady mám ještě nějaký. No, prostě jsem nubák. Dívejte na můj invent. No, takže tohle by bylo všechno, dávejte mi odběry, lajky a čau.